už, já jsem Luda a já už teď jezdím, já robím řidiča v tom Uber, jo, můžeš to zkusit aj ty. A teď se podívej, v jaké fajné kaře jsem vás mohl všechny svést. Trníčka musíme vyleštit. Ruferarida. Další zákazník Uber. Cip. Ferrari. Za chvíli to bude pipat. Počkej na to. Nazdar! Dekára, co? Jede slečná. No to do slečna jde. No dobře. Tak pojďte slečno. No, jste někdy jela ve Ferrari? Ještě ne? Poprvé, co? No, to je tohle, jo. To se hrůdal zvětšit. Chcete pomalu? Pomalu? Popisu práce. Tak se mějte krásně. No, já vás děkuju. Krásný gesta, no?